Dobrý den. Vy jste mi před týdnem nainstaloval satelit a my se s manželkou teďka díváme a mě tam jede samý porno. A komu jsem to nainstaloval? No mě. No, já nevím jméno. No mě. No, tak bych rád viděl jméno. No mě. Mě. Co to je? E a je. Dělejte si srandu z někoho jiného. Hej, sranda. To je vážná věc. Jo? No. Tak jo. Tak to je dobře, ne? Že tam je nezvaný porno. To není dobře, já jsem gay. Cože? Já jsem gay a já chci gay porno. No, tak si musíte objednat gay porno. Aj, hovno. Kde to ona? A znáte Klingony? Prosím? Klingony. Nerozumím. Klingon. Tykadlama, zelený je. Co to je za srandu? To není sranda. Ale je. Tady jde o tohle, že oni mají zelený hlavy. Oni mě teďka otravili ještě manželku. Oni nám sežrali všechno seno ze stololí, co jsme měli na zimu. Tak to máte smůlu. No a to je kvůli tomu satelitu. Jo? On je největší v okolí. Že by to přitahovalo? Co? No ano. Jo? No ne? To já nevím. No já to vím. Já s tím taky zkušenosti nemám. A jaký máte zkušenosti? Že by to přitahovalo nějaký Marťany, že by to žralo, no, tak to ještě takové zkušenosti nemám. Tak jestli s tím zkušenosti nemáte, tak to za chvíli uvidíte ve zprávách. Jak mi unesou manželku. Jo? No bohužel, no. Když jste s tím nebyl nic schopný udělat. Co fakt? Třeba budete rád, že se jí zbavíte. To ne, já ji mám rád. Jo? No. No, jenom vady. Proč? Jak vy můžete vědět, jestli já mám ženu rád? Tak já nevím, tak jsou různý lidi. Já nevím, s kým mluvím. No se mnou. No, já nevím se mnou. Vy víte, s kým mluvíte, ale já ne. No já mluvím s kým vlastně? Tak komu jste volal? Panu Číškovi, sateliťákovi. No vidíte. Tak to víte, ale já nevím, s kým mluvím.